Na okruhu u kanálu v Račicích se jelo tradiční mistrovství České republiky intelektově znevýhodněných cyklistů. Letos ovšem v netradičním čase, a to vzhledem k průběhu další velké sportovní události. Letošní ročník se koná v netradičním termínu v červnu, jindy ho děláme v září, a to z jednoho prostého důvodu, protože toto mistrovství republiky se koná zároveň s mistrovstvím světa, které pořádáme pro naší mezinárodní federaci AINAS. Na světovém šampionátu se kromě domácích představili také týmy ze Spojených států, Nizozemska, Polska, Portugalska či Ruska. Pořádání sportovního podniku takového rozsahu se vyžádalo rok a půl příprav. Bylo nutné zajistit pochopitelně jak finance na tuto akci, tak v poslední době především různá povolení a podobně, protože tyto závody probíhají nejen tady na kanále, ale i vlastně na silnicích v Ústeckém kraji. Ve středu zde proběhla časovka družstev na 10 km a nejlepší závodníci z Holandska, z Nizozemska, dosáhli času 13,49, což odpovídá rychlostnímu průměru dalece přes 40 km v hodině. Dnes za chvíli vyrazí na trať účastníci mistrovství světa časovce jednotlivců, také na 10 km, a v sobotu závody vyvrcholí silničním závodem, který má start a cíl v Litoměřicích na náměstí, a pojede se po okruhu směrem na Bohušovice, Hrdly, Brozany a Brňany zpátky do Bohušovic. Reprezentanti České republiky se ve světové konkurenci rozhodně nestratili. V silničním závodu mužů se Denis Murgoš a Dalibor Havelka umístili na pěkném pátém, respektive šestém místě. V ženách Marcela Balogová dosáhla na stupně vítězů a odnáší si stříbrnou medaili jak ze silničního závodu, tak z časovky jednotlivců. Stříbro získal také Dalibor Havelka v časovce mužů.